Ahoj všem, já vás vítám u dalšího Lojpe videa. Já jsem Domča a je tu se mnou Radka Vrublovská. Radka je naše ambasadorka pro dog frisbee, má mimo jiné i medaily z mistrovství Evropy v dog frisbee, no a přesně o tom bude dneska řeč. My už jsme spolu měli první video a v tom jsme se naučili trošku házet, vybrat disk a pes už má zájem o disky, umí je možná i pouštět na povel. A dneska bychom si spolu dali takový první trénink dog frisbee. Radko, jak takový trénink začíná? No, takže záleží, jestli trénujeme sami nebo s někým. Já bych teda ze začátku doporučila trénovat s někým, protože abychom potrénovali to házení, to je dost důležitý. Mm-hmm. Takže tam mít toho parťáka, který mi to vlastně hodí zpátky. Určitě. A my třeba, když jsme chodili takhle ve skupince, tak vždycky jsme na začátku házeli jako bez psů, abychom se rozházeli a abychom těm psům už potom házeli hezky. No a když chodím sama, já teďka často trénuju sama, tak určitě vždycky psa napřed rozehřeju před tréninkem. To jsme se bavili už minule, nějakých těch 10-15 minut. Potom teda samotný trénink, to záleží, co jdem trénovat. Když jdu třeba trénovat jenom jako na distanční disciplíny, tak mám nějakých pár disků, třeba jenom 2 nebo 4. A trénujem ty hody do dálky, nebo rychlost, nebo to záleží, jako na co zrovna chci trénovat. No a nebo trénujem nějaké freestyleové prvky. A tam zase záleží, jako jestli už si mám nějaké sekvence vymyšlené. Vždycky teda třeba na freestyle si ty sekvence vymyslím dopředu a potom jako trénuju se psem už nějaké jako vymyšlené sekvence. Takže máš nějaký plán tréninkový trošku? No, to není vyloženě plán, ale tak tu sestavu si vždycky jako vymyslím na tu freestyleovou a rozdělím do různých těch sekvencí a potom se psem už trénuju ty sekvence. A nebo to třeba trénujeme jednotlivé prvky, to záleží jako v jaké třeba fázi přípravy na závody jsme. No a ty úplně ale začátečnické tréninky se trochu liší. Ty stačí úplně kratičké a třeba fakt jenom 5 minut, maximálně 10, ale to je myslím si i moc na toho pejska začátečníka, protože ze začátku ho učíme v podstatě jenom běhat za tím diskem, nosit ho, chytat ho ze vzduchu. A na to chytání třeba to stačí, ze začátku mu ho podáváme, potom podám takhle jenom z ruky. Jo. A pes ho musí uchopit a nechat si ho v tlamě. Jo. A postupně takhle můžu simulovat jakoby to chytání, že mu to jako podávám a potom s ním jako běžím. Běžím zároveň s tím psem, takhle držím disk. Takže jakoby vedu za ten disk. No jakože běžím před ním v podstatě, jo. On běží souběžně se mnou a takhle ho jakoby za běhu ho chytne. Mm-hmm. A potom postupně ho třeba jenom takhle nadhodím a začnu je potom postupně prodlužovat a on se postupně ho učí chytat ze vzduchu. A vždycky samozřejmě strašně chválím, třeba se přetahujeme, když ho chytne ze vzduchu, protože to je to, co chci. Nechci, aby ty disky padaly na zem, protože to samozřejmě se potom jako nehodnotí a třeba na distančních disciplínách se takovýho nepočítá, když to spadne na zem. Mm, to už je pak aport v podstatě zase skoro. No, pak v podstatě to je prostě nula. Mm-hmm. Takže tady ten úvod je vlastně taková pořád ještě hra s tím psem. Určitě, tak hraje to celou dobu. Vždycky to frisbee by mělo vždycky psa strašně bavit, takže určitě bychom ho neměli trestat. A většinou spíš lidi můžou mít tendenci být naštvaní, protože jim nejde to házení. A když to teda zhazují a pes to nechytá, tak je lepší jako třeba se jenom se psem potahat a ukončit to, nebo jít potrénovat to házení chvíli a nevstekat se tam, protože potom to má samozřejmě vliv i na toho pejska. Mm-hmm. Já jsem se tě právě chtěla zeptat, čemu se vyhnout na začátku, tak to bude asi tady ty negativní všechny věci, ale brát to pozitivně, motivovat a končit v nejlepším vlastně, to už jsme zmiňovali minule. Jo, to jsem zmiňovala už minule, určitě v tu chvíli, kdy to psa nejvíc baví, tak bychom měli skončit a nekončit až ve chvíli, kdy už pes nemůže a je unavený. To hlavně teďka v tom vedru by to mohl být problém, protože u toho frisbee musí běhat dost rychle a to jim fakt stačí třeba jako 2-3 hody a jsou vyřízení. Takže fakt si musíme dávat pozor a třeba i ve vedru trénovat jenom ráno nebo večer a vždycky se řídit podle psa. A on možná často i ten pes vypadá, že by chtěl ještě dál, ale vlastně už by pak se... No, tak by to mělo být, že vypadá, že chce ještě dál, ale už bychom měli skončit. A máš nějaký tip ještě na takový jako cvičení jenom pro lidi, když psa třeba zavřu do boudy, on čeká, odpočívá, jak si to ještě můžu dotrénovat já, nebo mám si sebou ještě třeba teda někoho vzít? Tak to je ideální, když je těch lidí víc a můžou si házet mezi sebou.
Ale když jsem třeba sama, tak si vezmu 10-15 disků a buď se strefuju na nějaké určité místo, nebo když hážu do dálky, tak prostě naházím těch 10 disků a pak přejdu to hřiště na druhou stranu a hážu to zpátky. Takže i takhle to jde. Takže se dá se i si poradit. Jo, jde to, i když jsem na to sama. Tak když já si teda natrénuju to házení, pes už má o disk zájem, kdy poznám ten moment, že už mu to můžu fakt jako hodit? No, já bych řekla, že tam není přímo jako moment, že najednou prostě z ničeho nic se teda seberu a začnu házet a je to jako OK a pes to umí chytat. Prostě tam postupně jako pokračujem, že napřed mu hážu ty úplně kratičké, pak to prodlužuju a fakt to prodlužuju postupně. Když vidím, že to třeba nechytl, tak se klidně vrátím o krok zpátky a prodlužuju to, pak hážu třeba 5 metrů, 10 metrů a potom až 20 a potom to teprve prodlužuju takhle fakt postupně. Jakože není to, že ho naučím chytat ty 5-metrové hody a řeknu si OK, umí chytat, tak jdeme házet dlouhý. Jo. A klidně to je asi kombinovat, prostě zkusit hodit 10-metrový hod a pak zase pár 5-metrových třeba jo, někde, nebo soustředit se různě jasně. Na různé délky. Jo, potom už můžu začít, když už mu to jde, tak můžu začít házet různý hody. Třeba ten backhand jde hodit takhle jakoby do zatáčky, nebo zase takhle. Oni se potom učí jako líp chytat, protože když třeba hážu ty dlouhé hody, tak to nelítá většinou úplně ideálně, když třeba i do toho fouká vítr. Uh-huh. Když je ten hod fakt daleký, tak potom třeba dopadá a začne dopadat tady takhle. A když já tomu psovi hážu ty hody tady takhle různě, ty banány se tomu říká, tak do šikma. Tak on se potom naučí to chytat i třeba tady takhle, ale to už je potom fakt složitější, když už mu nedělá problém chytat ty obyčejný rovný hody, tak pak můžu dělat takovýhle složitější věci. Kromě hodů jsou ještě nějaké další cvičení, jak to se psem, jak ho zlepšovat, jak ten trénink nastavit? No, takový úplný základ, co by měl mít každý frisbee pes, tak je obíhání člověka. Protože vlastně, když ten pes člověka oběhne a já hážu ten hod, tak mu se to potom mnohem z nás sleduje ten disk a v podstatě už běží rovnou pro ten disk, protože když on stojí přede mnou a je otočený zády a já to vyhodím, tak pro něj je docela jako těžký se najednou otočit jako z nuly a vystartovat a potom ještě sledovat ten disk. Takže to obíhání, to se dá klidně začít hnedka, učit úplně jako od začátku. Úplně ještě v té fázi, třeba co jsme se bavili v prvním videu, klidně. Když psa seznamuju s diskem. Klidně. Spousta lidí to učí třeba zvlášť, jako normálně, jako nějaký trik, takže na klikr nebo s pamlskama, ale dá se to učit jenom s tím diskem. Vyloženě už když třeba posílám ty rollery, tak se dá pejsek navádět a posílat mu ten roller po zemi a už z toho oběhnutí. A pak se to už zařadí a jim to většinou nedělá problém, protože je to pro ně takový přirozený, jako když hážu, tak oni mě prostě oběhnou a běží se jim, jako dobře se jim chytá. A jak to teda naučím konkrétně? Jaký tam máš postup? No tak já tohle třeba většinou učím rovnou s tím diskem, prostě ho tam navedu a oni to jako dost rychle chápou. Ale třeba když jsem to učila i na druhou stranu kvůli nějakým dog dancingovým tričkům a tak jsem to učila normálně naváděním na pamlsky, ale to záleží, jak je kdo zvyklý učit psy. A ty psa navádíš tím diskem nebo druhou rukou? Já jsem pravák, takže pravou hážu? Jo, no tak já držím v pravé disk a rovnou ho psa mám před sebou a rovnou ho takhle navedu prostě kolem sebe za tím diskem. Tam a pak si přehodím disk vlastně no, a hážu. A takhle za sebou si ho přehodím přesně a pak ho vyhodím tím rollerem třeba, když ještě neumí chytat, nebo potom nějakým kratším hodem, nebo mu ho jenom dám a potáhám se. Roller je to kutálení, takže můžu jenom kutálet a pak postupně hážu a prostě jenom, já se naučím se předávat frisbee za zádama a pes se ale naučí sledovat frisbee a rozbíhat se v momentě, kdy já vyhodím. Jo, ano, a měla bych u toho psa sledovat, jakože ne, že si jenom takhle jako naslepo předám disk, protože to by tam ten pes asi ani nešel. Jasně, ale tak v jeho úrovni prostě takhle půjdu za tím diskem, já si to předám a on mě oběhne mezi tím. Dobře, to dává smysl. Jaký jsou ještě další třeba takovýhle cvičení, které se dají třeba využít nebo naučit a zpestřit třeba i ten trénink? No tak dají se samozřejmě všechny možné triky a tak to vždycky těm psům pomůže jako trochu s koordinací a dá se cvičit na balančních pomůckách a prostě cokoliv v podstatě jako tomu psovi může pomoct. A takový specifičtější pro frisbee, tak třeba potom později, když už je ten pes zkušenější a už začíná i skákat, tak se učí třeba skoková technika, dá se zlepšovat na překážce a na to jsou zase různý cvičení. Tam se potom učí třeba techniku overu, to jsou přeskoky jako přeze mě třeba přes nohu nebo různě přes tělo.
nebo se na tom i může učit jako normální techniku skoku, prostě při chytání toho disku, když ho někde chytá v dálce, tak aby jako se tam úplně nerozsekal při tom skoku. A to se učí skrz tu překážku třeba nejdřív? Dá se to učit na té překážce. Někdo to třeba neučí vůbec, někdo to učí jako třeba závodníci, tak to většinou už teď učí, aby ten pes skákal co nejlíp, protože třeba ve freestylu se to i boduje, jak dobře se ten pes umí hýbat a jak dobře skáče. A tady ty přeskoky učím zase skrz frisbee ideálně. Zase buď frisbee nebo nějakou hračku jinou klidně. Ale na jídlo, že my jsme se vlastně minule říkali, že to jídlo může být vlastně trošku demotivující, protože disk je odměna. Přesně, no, ten disk by měla být ta nejlepší odměna. Takže si poradit tady s tím. A jak vlastně takový hezký skok vypadá, nebo správně provedený? No, měl by být jako přirozeně, jenže někteří psi, když vidí to frisbee, tak jsou z toho jak šilení a jsou schopni vyskočit, co nejvíc to jde, a pak dopadnou třeba jenom na zadní nohy. A u toho je často i vidět, jak se prohnou v zádech a vypadá to dost krkolomně. Potom samozřejmě tam můžou vznikat různý zranění a tak. Takže proto se dělá taky ta skoková technika, aby ten pes skočil co nejlíp a měl by se odrazit. Nahoře by se měl ideálně tak zbalit, dát si nohy pod sebe a dopadnout aspoň plus minus na všechny čtyři. Neměl by rozhodně dopadnout třeba jenom na přední. To bývá často, když někdo dělá různě vysoký odrazy nebo nějaký hodně vysoký overy, ty přeskoky, tak třeba ten pes vyskočí fakt vysoko, ale potom dopadne jenom na přední nebo jenom na zadní. Uh-huh. A fakt jako dopadne takhle prostě. Takový jako kolmo k zemi. V podstatě. Takže dbát i na tu dílku toho skoku, než jenom vejšku, nebo vlastně to celý tak jako spojit asi, že jo? No, spojit to, a když vidím, že třeba ten pes má tendence jako skákat takhle krkolomně, tak radši mu ten disk hodit i níž. Uh-huh. I při tady těch efektních overech a přeskocích a tak podobně, tak to hodit níž, aby to bylo bezpečnější, aby ten pes tam potom takhle nebezpečně nedopadal. Uh-huh. My jsme si řekli, že vlastně na závěr si vyzkoušíme nějaký triček nebo něco, co bys nás třeba naučila, abyste si to i vy mohli zkusit rovnou doma. Tak co pro nás máš? Tak takový jednoduchý freestyleový triček je tady tohle. Dobře. Chytneš si to, podepřeš si takhle prstama disk. Čtyřma prstama. Palcem držíš takhle ze spodu, jakoby. Mm-hmm. A teďka disk máš, takhle si ho nadodíš na prstama a měla bys ho takhle přetočit kolem toho palce. Jo, takhle. A pořád by se měl disk dotýkat toho palce. Takže uděláš tady tohle. Dobře, tak já to budu trénovat, slibuju. A máš tam třeba něco i pro psa, co bychom mohli spojit vlastně s tím, co jsme se naučili se psem a s diskem? Tak se psem se dá třeba trénovat úplně nějaký jednoduchý overy, takový ty přeskoky. Přeskok. Úplně ty nejjednodušší se dají trénovat v podstatě skoro hned. Když ze začátku ten disk jenom držím a pes v podstatě běží a přeskočí nohu a u toho chytne ten disk, co držím. To je úplně to nejjednodušší a potom postupně ho můžu začít i házet. No tak já ti moc děkuju za náš první trénink dog frisbee. Já taky děkuju. A doufám, že se uvidíme třeba na nějakém semináři spolu nebo při dalším videu. A vám taky moc děkujeme za sledování a rozhodně nezapomeňte tohle video sdílet, lajkovat a odebírat náš kanál. Tady někde takhle dole to určitě bude. Ahoj. Ahoj.